Takže dneska druhý tým, že nám taky odstartoval. Parádní rozdělovač, teď jsem se zapnul, že přímo na ně, a to je pěkná práce. Vodou taky nebude žádný problém. S těma 16kama si rozklopíme, protože máme tady 16.77 a to ten rychlejší byl 16.24, to už byl útok na ten superový čas Dolní Libiny, ale máme tady v ženské kategorii odběhli dva útoky, dvě 16ky, co snad chcete?